na dveřích vozu Škoda Fabia R2. I v tomto případě se jedná o vůz objemu motoru do 1600 kubických centimetrů s atmosférickým motorem. Mezi takzvané černé koně, takže přejeme hodně štěstí Filipu Marešovi a jeho spolujezdci Janu Houškovi.
tome nedali. Místě v absolutním pořadí skončili Filip Mareš a Jan Loušek s vozem Škoda Fabia R2. I tato posádka nezůstane, co se týče poháru, na prázdno, skončili na třetím místě ve třídě 6. Takže i značka Škoda má nástupních vítězů této třídy svoje zastoupení. V poslední době této třídě vládnou povětšinou Peugeoty, nicméně Fabia R2 v dobrých rukou je stále konkurenceschopným náčiním. No a jak vidno, tak Filip Mareš nepochybně dobré ruce má, což dokázal konec konců i prvním místem ve své třídě na nedávno odjeté Rally Bohemia. Filip Mareš, Jan Hloušek, třetí ve třídě 6.